Křesťan znamená Kristovec. Křesťani dříve nebyli. Bůh nepřišel udělat nějaké křesťanství nebo nějaké náboženství. Pozor. Křesťanství, mám to tady poznamenáno, křesťanství bylo v Antiochii poprvé nazváno, když tam byli shromážděni lidé, to je ve Skutcích 11. kapitola, verš 26, tam si to můžeš přečíst, tam je napsáno v písmu Božím, že tam byli poprvé nazvány křesťané. Proč křesťané? Protože z řeckého Christos, latinský Christianus, jakoby křesťan, to znamená někdo, kdo náleží Kristu. Tohle je přesný fakt, nebo přesný detail toho, co znamená křesťan. Křesťan znamená Kristovec, neboli ten, který patří Kristu. Ano, to je bez debat. My patříme Kristu. Ježíš si nás vzal do svých rukou, dal stop ďáblu a vzal si nás k sobě. To znamená, že ďábel už na nás nemá moc. On furt vystrkuje nějaké hrušky, furt se nás snaží zmanipulovat, furt se nás snaží zničit. Vidíme to celý náš křesťanský život. Ďábel tady bude vždycky, dokud ho Bůh neuvrhne na věky do zatracení, do ohnivého jezera, jak můžeme o tom číst. Ale démoni tady jsou a budou neustále stát proti křesťanům a hlavně proti těm, kteří jsou povolaní do toho učednictví, o čem teď budeme hovořit. Takže křesťan je, znamená to, že každý říká, já jsem křesťan, ale Ježíš tě nepovolá jako křesťana. Křesťanství znamená, že mu náležíš, patříš Kristu, to je v pořádku. Ale o čem Ježíš mluví, a můžeš to vidět od začátku evangelií, že se máme stát učedníky. Učedník a křesťan jsou dvě rozdílné věci. Křesťan patří a náleží Kristu. To je ten, který patří Kristu. Ale Ježíš nás vyučoval a mluvil o učednictví. Toto je příběh, kdy Pán Ježíš odchází do nebe. A když se sejdou na Olivecké hoře, kdy potom ho zastíní oblak a Pán je před jejich zraky vzatý do nebe, shodou okolností jsem byl na Olivecké hoře, je to tam nádherný, nevíme přesně to místo, ale víme, jezdíme tam do modlitevního domu na Olivovou horu a po té Olivové hoře jsme několikrát procházeli a byli jsme i v takovém tom sadě, kde Pán Ježíš vysedával s učedníky. A já jsem se na to koukal. Byl jsem na tom místě, to je krásné. Takže jsme přímo na Olivecké hoře, kde Pán Ježíš přebýval většinu času. Je možné, že to bylo i toto místo, o kousek výš nevíme. Ale často Pán Ježíš na Olivecké hoře byl. Takže my vás zdravíme z Jeruzaléma. Ať jste také stále na té hoře, modlíte se a odpočíváte také Pán Ježíš. Amen. Chtěl jsem říct, Pán Ježíš, když jde do nebe, tak tady mluví jednu důležitou věc pro nás, pro křesťany. Vlastně ty, který mu patří. My, kteří jsme se stali těmi křesťany, který patříme Kristu, tak on tady říká jednu věc. Já můžu číst od 17 až do 20, ale verš 19 je důležitý, co chci přesně říct. Když ho spatřili, klanili se mu a když někteří pochybovali, Ježíš ním přistoupil a řekl, je mi dána veškerá moc na nebi i na zemi, a teď je ten verš 19. Proto jděte a získávejte učedníky ze všech národů. No, získávejte učedníky. Slyšíte to? Ze všech národů. Křtěte ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a učte je zachovávat všechno, což se vám přikázal. Znovu verš 20. Učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. A hle, já s vámi jsem po všechny dny až do skonání světa. Marek 16, verš 16, tam vidíme přímo na Olivecké hoře, potom, když jim mluvil za to slovo, tak byl před jejíma zrakama vzat do nebe, že vlastně měl ten oblak. No, tématu Marek 16. kapitola, můžeš si přečít celou, tam je další, budete brát hady, co je dovatého, byste vypili, nic vám neuškodí, a na nemocné budete vkládat ruce a jim se bude dařit dobře.
a budete vymítat ve jménu démony a tak dále. A to jsou veškerá zaslíbení, které nám Pán Bůh dal. V každém případě nás Pán Ježíš povolal. A teď poslouchejte. Kdo má získávat učedníky na tomto světě? Ježíš? Ne. A přesně tak. To je to, co jsem chtěl, aby křesťané pochopili, protože my to jaksi víme, ale já jsem si to v tomhletom týdnu jakoby z Ducha Svatého uvědomil. Já říkám, vidí, já jsem povolaný, abych ty lidi, abych je vyučil učednictví, abych jim říkal, aby zachovávali všecko, co nám Pán Ježíš řekl. Abych získával pro Ježíše ne křesťany, uvěř, ale aby se stal učedníkem. A to je přesně to, co my máme dělat. Takže Ježíš nás nepovolal jen, že jsme uvěřili, že mu patříme. Tohle je základ spasení, ano. Ale Ježíš nás povolal hlavně, aby jsme činili z druhých křesťanů učedníky. Učedník není křesťan. Křesťan je ten, který patří Kristu. Ale učedník je ten, který se učí, jak chodit v Ježíši, a aby byl zapojený do církve neboli do nějakého společenství božích lidí, kde se stává učedníkem, kde se vyučil, aby mohl získávat další učedníky. To znamená, že my potom získáváme učedníky a říkáme jim to, čemu jsme se vyučili my. Rozumíte? Když jsi někde v práci, když jsi přišel do práce, tak jsi hned nepostavili k tomu stroji a dělej chleby. A dělej rohlíky. Museli ti ukázat, kde se to tlačí, jak se to míchá, jak dlouho a tak dále. A to v každé práci, je to tak. Nikdy nás nějaký mistr, když jsme přišli do nějaké fabriky, nepostavil k tomu a dělej. Ne, oni nám to museli vysvětlit. A co se stane, když přijde potom druhý jiný člověk? My mu řekneme co? My mu řekneme to, co nás naučil ten druhý. Je to tak, my mu předáme to, co jsme se naučili, tak je to v křesťanství. To, co jste se naučili, předáváte druhý. To, co jsem se naučil já, předávám vám. Rozumíte? A činím z vás učedníky. Proto jsem tak někdy přísný na to, aby lidé chodili do církve. Potom vám někdy říkám, choď do církve, je to velmi důležité pro tebe. Je dobré být v neděli ráno v církvi. Proč? Protože když ty získáš dalšího učedníka, tak mu budeš říkat to samé. Hele, přijď, je dobré být v neděli ráno v církvi a chválit Boha. Protože kdybych já tě to nenaučil, tak ty to nenaučíš toho druhého. Rozumíte? A nemá to smysl potom. Protože Ježíš nás povolal jako církev. To chci, aby si i v poslední době hodně lidí uvědomili. Bůh nás povolal do společenství. To je, do ty archy. Povolal nás, aby jsme si byli spolu navzájem pomocí, navzájem se podporovali, navzájem se pozbuzovali, navzájem se modlili a společně uctívali Boha a přišli na nějaké místo, jako učedníci, kde se mu klaníme, společně jako jeho tělo. To je boží plán, už jsem to několikrát tady říkal. Proto jsem někdy jako pastýř na to přísnej. Víte, pastýř, když ovečka někdy nejde na pastu, tak on musí vzít i hůl a trošku jí popohnat. To by pastýři někdy měli dělat, protože tam nejde o to, aby je nahnal někam. On ví, že je to pro ně dobré. To, že jsme tady měli dneska boží pomazání v ochvalách, o to by jsme přišli. A ta chvilka ti někdy stačí, že Bůh tobě promluví a že ti dodá prostě sílu, víru. A ty jenom kvůli té chvilce seš úplně naplněný a požehnaný. Rozumíte mi? Je to boží plán. A proto Bůh nepovolal jenom, aby jsme patřili Kristu, ale aby jsme mu sloužili. Aby jsme se stali učedníky a mohli vyučovat druhé lidi. Vyučujeme se z něčeho, co nám Ježíš dal. Takže Ježíš vyučil 12 učedníků a poslal je, aby oni činili další učedníci. Až po nějakém staletí a tisíciletí se to dostalo ke mně, k tobě. A my zase získáváme od těch našich vedoucích, kteří nás vyučovali, získáváme to učednictví a pak jdeme a neseme přesně stejné poselství. A vidíme, že někdo to udělal asi špatně někde, protože vzniklo dalších nových sekt, nějakých nových náboženství, které nemají s Ježíšem vůbec nic společného. Někde někdo vyučoval špatně. A potom ten člověk jde a vyučuje to dál. Rozumíte? Jehovismus se bude vyučovat dál, protože oni jsou tak naučení, přijali to učení. Mormonismus a tak dále. A další sektářský církve, jak v uvozovkách. Rozumíte mi? Poselství písma Božího,
učedníci, kteří jsou vyučeni na základě Ducha Svatého a Písma Božího, na základě učednictví podaných od apoštolských skutků, tak, jak Pán Ježíš dal apoštolům, tak, jak vyučil. A my se to můžeme připomínat. A můžeme vidět, jestliže nás vyučuje někdo špatně, máme tady slovo. Každý z nás má to slovo a každý z nás má Ducha Svatého, který je náš nejlepší učitel. Ale v každém případě, bratře, ty, jsme povolaní, my lidi, my křesťané, my věřící, jsme povolaní činit z druhých lidí učeníky. A proto to, co jsem naučil já tebe tady v církvi, ty to potom dáváš dál. Rozumíš mi? Když tě ty věci nenaučím, když tě nenaučím se modlit, když tě nebudu popichovat, přijď na modlitby, budeme se společně modlit. Víš proč? Víš, proč to dělám? To není, abych tady nebyl sám. Mně je to jedno, já jsem před Bohem. Nebo není mi to jedno, jsem rád s vámi, abych, ale říkám, jako by v určitých, jako je jedno, že jo, já tě nechci nutit. Proč? Protože vím, že až ty budeš činit učedníky, tak to budou modlitevníci. Rozumíš? Až ty budeš činit učedníky, tak to budou lidi, kteří budou přicházet do církve. Až ty budeš činit učedníky, tak to budou lidi, kteří budou hledat Boha. Protože to chytli od tebe. A ty jsi to chytl jakoby ode mě. A já jsem to chytl zase od těch vedoucích, kteří se mnou jednali. Rozumíš mi? Jsme povoleni činit učedníky druhý lidi, aby chodili správně. Aby to nebyli jenom, tak si uvěřil, tak tě Bůh požehnej, uvidíme se v nebi. Tak to není. Protože když to takhle uděláme, tak 80% z nich za rok už věřící nejsou. Oni se nemají kde vyučovat. Oni, když vidíte písmo, kde jsou učitelé? V církvi. Kde jsou apoštolové? V církvi. Kde jsou kazatelé? V církvi. Vidíte to? Je to opravdu součástí sboru. Proto o to hodně mluvím, protože je to velmi důležité. Je poslední čas. Až přijdou opravdu ty věci, kdy to všichni ucítějí, to budou narvaný sbory. Protože lidi mají tendenci rychle utíkat někde, kde budou jakoby v bezpečí. Jsme v bezpečí u Boha. Ale přeci církev je tělo Ježíše Krista. A mají tendenci utíkat někde, aby měli kolem sebe to obecenství, aby jsme se pozbuzovali. To najednou, rozumíte? A to je velmi důležité. Proto činím z vás učedníky, aby vy jste mohli jít a činit učedníky. A tamty zase budou dál jít a činit učedníky. A budou je získávat pro tu věc, pro kterou my jsme získali ty lidi. Rozumíte mi? A proto, když my se naučíme být správnými učedníky a vezmeme to vážně a budeme vědět, že se řešit nemá, budeme vědět, že se na pornografii koukat nemá, budeme vědět, že krást se nemá, budeme vědět, že lhát se nemá, my budeme vyučovat druhý lidi. A oni v tom půjdou a budou to rozmnožovat dál. Ale my, když jim to neřekneme, my když je tím nevyučíme a já budu jenom, abyste tady seděli a to bylo všechno a Bůh vás miluje a mějme se rádi, tak ty to potom naučíš druhý. Ale ty druhý nebudou učedníci. Přijde komplikace, přijde boj a oni spadnou, protože nebudou vědět, na čem stát. A potom vezme Bůh mě a řekne, ty špatný učedníku, co se ty lidi naučil? Jak si je to naučil? Ty jsi vůbec nedal to, co jsem předal tobě já. A to byla to noc, když jsem vám říkal, když jsem tady byl před několika roky a kdy přišel Bůh ke mně, kdy mě svlékl tu naha, ne oblečení, ale jakoby duchu a ukázal mi věci, jak opravdu křesťan má žít. A řeknu vám, když ti Bůh zjeví o tobě, kdo jsi, tak jsi takhle malinký. Potom můj život začal křesťansky úplně měnit, že jsem najednou viděl, já to musím brát 100% vážně. A nejenom těch 80. A myslel jsem si, že jsem dobrý. 100%. Všecko. Žádnou legraci si z toho nedělat. Vzít to vážně. Křesťanství je skutečný. Ježíš, když přišel na kříž, tak se ho taky tam nerozmyslel. My musíme vědět, že Bůh stvořil náš mozek a naši mysl a že všechny věci, které on dělá, my tomu nikdy nedokážeme rozumět. Nikdy to nepochopíme. Proč mě ještě dnes neuzdravil? A tu víru mám. Proč jsou ještě ty věci tak? A tu víru mám. Proč mé děti ještě nechodí k Bohu tak, jak by měli chodit a modlím se tady 10 let? Já tomu nerozumím, ale já to nebudu vzdávat, protože já nemůžu nic říct Bohu. Protože on mě stvořil. On stvořil moji mysl. A my máme někdy tak tendenci, když se bavím s některýma lidma a říkám jim o Pánu Ježíši Kristu, no počkej, já tam jdem, já mu to řeknu, jak paní Nováková se modlila a stejně umřela na rakovinu a tohle.
Člověče, nic mu neřekneš. Co vůbec říkáš ze svých úst, co chceš Bohu říct? Ty jako stvoření. Tvůj mozek stvořil a ty dýcháš v něm a tvoje srdce tluče jenom proto, že on chce. Že tomu vydal rozkaz. Co ty mu chceš tam říct na soudě? Nic. Takhle budeš a nebudeš se chtít vidět. A budeš se chtít vrátit k tomu Jirkovi Krčálkovi do té historie, když ti mluvil evangelium. A kazatelé, kteří kážou evangelium, by neměli dělat žádný kompromisy s hříchem. Jestli za ně někdo přijde a řekne, my máme děti a nejsme ženatý, tak ten kazatel by řekl, ale je to hřích, musíte, máte být. Bůh povolal muže a ženu, aby měli nějaký oddání se, nějakou pečetí mezi Bohem a zemí. A to jsou důležité věci, jestliže někdo krade, ukáže a řekne, to se nemá dělat. Bible o tom mluví jinak. Jestliže někdo dělá špatné věci, my mu to ukážeme. Protože jsme se stali dobrými učeníky. A když vidíte potom epištoly apoštolů, jak mluvili úplně jasně, protože se vyučili od někoho, kdo to do nich dal. Nebyli to nějaký lidé, kteří sympatizovali, nebo byli nějaký věřící, byli to učeníci. A v církvi mají být učeníci, všichni, bez rozdílu. My jsme věřící, protože věříme Boha. Ten, kdo věří Boha, tak se mu říká věřící. Ty, kteří patří Kristu, tak se mu říká křesťani, protože patří Kristu. Přišli z temnoty do světla a jsou patřící Kristu, takže to jsem já, křesťan. Ale je důležité, k čemu nás Pán Ježíš povolává, to je učednictví. My musíme jít dál, rozumíte? My se nemůžeme zastavit. Příběh, který Pán Ježíš říká ve svým kázání. A znáte ten příběh o té, kdy odešel ten král na daleký, nebo ten pán na daleký cesty a dal každému hřivny. Někomu dal 5, někomu dal 10, někomu dal 1. A řekl, rozmnožujte, pracujte, služte s tím, až já se vrátím, tak vezmu ten užitek. A když se potom vrací, tak ten, který měl 10 hřiven, říká, pane, získal jsem dalších 10 hřiven. A teď si vem ten aspekt. Kdy tam ten člověk říká, byl jsi věrný nad málem, tak tě ustanovím nad mnohem. Vidíte to, jakou to má jakoby odplatu. My to neděláme za odplatu, ale jak to Bůh jakoby vidí. Ten, který mu bylo dáno 5, přišel, dal si mi 5 a já jsem získal dalších. Oni získali, víte, viděli jste co, všimli jste si toho 100% užitek pro Pána. To je vydání svého života. To je to, že třeba v týdnu pracuješ, v sobotu si šel na přesčas a zrovna v neděli je ta volna. Zrovna v neděli ráno na 2 hodiny jít na sklonku. Přeci, teď tu neděli mám volno. Rozumíte mi? Nerozmnožujeme ty hřiviny. Není to o tom, že musíš, nebo tvůj duch to chce. Tam chce být mezi Božím lidem. To je něco, co ty musíš sám vědět, protože jsi učedník a lidé kolem toho tebe vidějí. Vidí, že Bůh s tebou jedná a že Bůh s tebou pracuje. Víte, lidé si hodně zvykli být takový, jakoby poseděci u televizky a nohy na stolečku. A já vím, já to mám taky někdy rád, prostě na zahradě si tady a odpočívám. Ale když je čas Božích věcí, tak musíš stát a to ti něco stojí. To stojí to zapření, co Pán Ježíš vyučoval. Rozumíš mi, o čem chci mluvit? Já nechci, aby to vypadalo, že vás si tak do církve a ty musíš a musíš. Ne, v každém případě jsi svobodný člověk a rozhodni se sám. Ale protože jsem učedník a to, co Ježíš řekl mně, tak to chci dát vám. Víš proč? Abyste byli požehnaní a aby to místo, které máš zaujmout, si zaujala a zaujala. Aby to vylití Ducha Božího skrze v tom pomazání a v těch darech, které má být na tebe, fungovalo. Aby ten článek, pro který tady jsi, aby fungoval, aby to povolání na tobě bylo. Proto je kazatel někdy tak přísný, proto to říká na rovinu a proto vás tomu vede. Proto ten pastýř vždycky to bere do těch a počítá, jsou tady všichni, nezůstal někdo u televize tam, nezůstal někdo tamhle. Rozumíte mi? Protože je to velmi důležitý. Ako v těchto posledních dobách. A Židům 10. kapitola, až 25. Říkáme to mnohokrát tady a znovu opakuje napsáno, aby jsme se napomínali. A čím víc, tím se ten den přibližuje. Aby jsme nezanedbávali společná shromáždění, jako někteří obyčej mají. To je to, o čem mluvím. Jako někteří obyčej mají.
Vidíte to? A to neříká Jirka, to říká Boží slovo. Nezanedbávejte společná shromáždění. Úplně jasný, proti tomu nemůžeme nic říct. A jestli nejsme ochotni obětovat 2 hodinky nedělně ráno tomu, který nám dává život a s kým jsem na věky věku, tak jsem v jednom kázání říkal, tak je trošku něco špatně. Není to tak? Jestliže neobětujeme manželce nějaký čas v manželství, tak je něco špatně. Protože to je vztah, to je úplně jasné. Pamatujete, když nás maminka dávala vařečkou a napomínala nás a prostě jsme někdy dostali. Já jsem dostával klackem tak, že jsem lesl i na strom, kam maminka nemohla. Tam jsem byl hodiny, dokud jí to nepřešlo. Že moje maminka, než něco přešlo, to fakt trvalo dlouho. A já jsem tam na tom stromě byl. Až ona potom, tak už pojď dolů. Přejde jí to časem. Když jsem vyrost a dostal jsem se potom mezi drogy a tak dále, když jsme takhle někdy seděli, a když jsme si stěžovali na ty naše životy a tak dále, ještě než jsem uvěřil. Pamatujete, a to vyznává spousta lidí, škoda rány, která padla od maminky vedle. Je to tak, slyšeli jste to mnohokrát. My jsme si najednou uvědomili, že když jsme ještě byli mladí, tak nás maminka měla sekat víc, protože bychom nebyli takový rauvíři. Rozumíte? Škoda každý rány od Pána Boha, dokud jsme teď mladí. Protože až se dostaneme po nějakých 10, 20, 30 letech křesťanství na nějaké místo a budeme tam pořád stejný. Rozumíte? Chvála Bohu za každý napomenutí. Chvála Bohu. Víte, kolikrát mě Bůh napomíná? Ono se může zdát, jakoby, že tady kážu a požehnání a to, ale přesto. Já jsem člověk, který má i svoje chyby. Kdy mě Bůh musí napomínat, kdy mě Bůh musí ukazovat, takhle ne, Jirko, musíš takhle, musíš být světlem pro všechny, rozumíte mi? My nejsme Duch svatý, Jirka není Duch svatý, Jirka není anděl, má svoje chyby, je někdy v těle, ale nechce být. Jde s Bohem na každý den a láme a zapírá sebe. A teď je tady ten verš, o kterým, co chci říct. Lukáš 9:62. Najdu? Lukáš 9. kapitola, verš 62. Poslouchej. Další mu řekl v 61. verši. Pane, půjdu za tebou, ale dovol, ať se napřed rozloučím se všemi doma. Verš 62. Ježíš mu odpověděl. Poslouchej. Kdo se chopí pluhu a ohlíží se zpátky, nehodí se pro Boží království. To je silné slovo. Teď mi Duch svatý ukazuje jeden příběh. Pamatujete si, když Židé vyšli z Egypta? Mm-hmm. Víte, co dělali mnohokrát? A my jsme v tom Egyptě měli maso a chleba. A my jsme v tom Egyptě, na nás nebyl na nás vítr, byli jsme tam schovaní, pořád se otáčeli a přesto viděli Boží moc. Protože v noci před nima šel oheň a ve dne oblak. Bůh fyzicky, nebo ne fyzicky v těle, ale jakoby ve fyzikálních zákonech šel s nima. Já víte, já nedokážu pochopit, je pravda, že oni nebyli pokřtěni v Duchu svatém, že Duch svatý je velmi důležitý v našich životech, ale přesto nedokážu pochopit, že před nima se otevře moře. Rozumíte? A oni potom v tom Egyptě, rozumíte mi, zázraky, divy, o kterých se nám nesnilo a vůbec v tom Egyptě, co všechno přišlo, až nakonec, že prvorození byli, umřeli a Židů se to nedotklo. Vidíte to? To byly takový nadpřirozený zázraky a mě to někdy připomíná, kdy vidíme někdy zázraky a přesto se furt, víš, ale v tom světě, já jsem, víš co, ne. Ono to něco stojí. Opravdu křesťanství a jít za Kristem, to stojí opravdu se zapřít a neohlížet se zpět, protože potom Ježíš říká, nezlob se, miluju tě, dcero moje, synu můj, jsi spasený, budu s tebou v nebi, ale nejsi způsobilý k Božímu království. Nejsi způsobilý, protože jsi jiný. K tomu dojdem. No, to je tak jedno slovo. Říkám, pane, to opravdu v písmu je, že jsem líný. A je to přesně v tom místě, kde dokončuju s tou hřibnou, kde potom přišel ten jeden a řekl, pane, tady máš tu jednu hřivnu, kterou jsi mi dal. Já jsem věděl, že jsi člověk.
A tak jsem to radši zakopal a tady máš to, co jsi mi dal a vrátím ti to. A Pán Ježíš mu tam říká, nebo Ježíš tam mluví, ty zlý, neužitečný a líný učeník. Líný učeníku, to mě včera bouchlo, když jsem si dával pár odkazů, tam je doslova napsáno, ty líný učeníku, vidíte to? Lenost není dobrá v Božím království. Je to opravdu zapření sám sebe a následování Krista, o čem jsme hovořili tady, a ještě je jedno slovo, Matouš 10, verš 38. Pojďme na další slovo, kde Pán Ježíš definuje, aby jsme se stali učedníkama a co to stojí. Spasení nás nic nestojí. To je všecko zadarmo. Všecko nám Pán dal. Díky Pánu, že jsme mohli. Duch svatý je zadarmo, to si nemusí zasloužit. Spasení je zadarmo, křesvodou je zadarmo, láska Boží je zadarmo. Ale aby si se stal učedníkem, ono to něco stojí. Stojí to, aby si se stal mistrem, tak to stojí to, že budeš nejlepší v té práci. Budeš tomu všemu dobře rozumět, rozumíš? Aby oni přišli a řekli, hele, nechtěl by si být mistrem a nechtěl by si dostat nějaký lidi pod sebou. Tebe to něco stojí. Rozumíš, tebe to nestálo, že jsi tam jen tak. Tebe to stálo nikdy nezaspat, jednat správně v té lidi, být spravedlivý, být poctivý, makat, když se tak řekne, víc jak ty ostatní. Protože lidé si toho všímají. A to je přesně ono. Nás to něco stojí. Pane, já chci sloužit. Chceš? Bude tě to něco stát. Bude tě to stát, když tě v noci probudím. Jseš ochotný zbudit? Zbudil vás někdy Pán? Já vám řeknu, párkrát jsem nevstal, se mi nechtělo, ale párkrát jsem vstal a viděl jsem, že jsem udělal správně. A to je, něco nás to stojí. Jiní spěj a my se na ně budeme modlit v noci teď, hodinu, Pane, co nemyslíš vážně? Ale víš co, za 10 minut cítíš, jak. Protože jsou věci, kdy Bůh tě povolává, protože se někde něco děje. Rozumíš? A my to nevíme. A my jsme ty, kteří to můžeme promodlit a Bůh tam něco udělá. A potom v nebi to uvidíme, jak tě Bůh v noci zbudil a jak se tam něco nestalo, byl tam zachráněný život. Takže to Bůh dělá. My jsme tady povolaní jako služebníci a učitníci. To neznamená, že jsem spasený. Ne, Pane, ano, řekni. Vzpomínáte si Ananiáš, když ho Bůh zbudil v noci, když tam měl jít na toho Pavla vkládat ruce, jak je napsáno, ano, Pane, zde jsem, co chceš? Okamžitě. Služebník, učedník, ano, Pane, co žádáš ode mě, rozumíte mi? A takhle máme chodit my a do tohohle máme dojít. To není jenom, že jsem věřící. My máme dojít, Pane, co chceš ode mě? Jaká je dnes tvoje vůle? Ano, Pane, mám jít doleva, jdu doleva. Pane, doprava, ano, jdu doprava. Rovně jdu doprava, mám se zastavit, ano. Rozumíte mi? Absolutní poslušnost. Ale to není, že tě Bůh nějak chce manipulovat nebo chce tě nějak svázat. On si tě chce použít. A říkej mi, že to nestojí se zapřít, někdy se postit, někdy se víc modlit, být poslušný Boha k tomu, když potom přijdeš třeba ke své mamince, která umírá na rakovinu a vložíš na ní ruce a řekneš a půjď uzdravená, tvoje maminka vstane. Teď si řekni, nestálo to za to, ale my jsme někdy fakt líní. A potom Bůh nemůže tolik věcí dělat. Rozumíte? On potřebuje, aby jsme byli učedníci a došli k tomu. Není to potom, když přijdeš svým dětem a modlíš se za ně, oni jsou nadpřirozeně uzdravení. Oni jsou uzdravení, oni jsou šťastní, ale tebe to něco stálo. Tebe to stálo modlitbě, pláče, půstu. Všimněte si, co dělal Ježíš celý noci. Chodil a modlil se. Potom šel dolů z hory a děli se ty věci a děli se ty zázraky. A to samý se naučili učedníci, kteří se modlili, to můžeme vidět v písmu Božím, když ta potom nějak ty vdovy reptaly a tak dále, a oni říkali, pojďme, vybereme nějaký lidi, kteří jsou plní Ducha Svatého, aby my jsme se mohli modlit a kázat Boží slovo. Vidíte, to byla priorita pro ně. A když učedníci apoštol Petr jenom šel a jeho stínu zdravoval, vidíte to, jaká Boží moc. A my to chceme. A my potom toužíme a mluvíme o tom a modlíme se, Pane, kdy to přijde, a Pane, kdy to přijde. No Pán, ono to přijde, ale ono nás to něco stojí. Ono, když tě v noci probudí, potom spíš, tak nechtěj ráno, aby to přišlo, rozumíte mi? A to je to, co Bůh chce, a to je to, co já do vás chci dát, aby jsme opravdu, když Bůh začne jednat a řekneme mu, Pane, dobrovolně, použij si mě, tak se to začne dít. Ale stojí ti to opravdu chodit k Kristu, tak, jak on nám řekl. Tak,
přečtu to, co jsem ještě chtěl, budu brzo končit. Kdo nebere svůj kříž a nenásleduje, teď je jedno velký slovo, není mě hoden. Wow. Boží láska, Ježíš, miluje mě. Kdo nebere svůj kříž a nejde za mnou, nebo nenásleduje mě, není mě hoden. Na druhém místě říká, nejsi způsobný Boží království. Na třetím místě říká, ty zlý a líný učedníku. Vyvrste ho tam, kde bude ten oheň. Vidíte to? Musíme brát tu charakteristiku, kdy Pán Ježíš opravdu nás miluje nadpřirozenou láskou, ale taky je spravedlivý a taky nás to stojí, učednictví nás stojí jít za Ježíšem, protože my jsme dobrovolně se jim stali. To znamená, když mě udělají mistrem v práci a já tam budu podvádět a krás a tak dále, co řekne ten vedoucí, ten ředitel? Ty zlý a špatný pracovníku, vem si a máš okamžitou výpověď, vem odtud. Protože jsem tam dělal špatné věci. Rozumíte? A to je velmi důležité. A když budu opravdu pracovat, tak se můžu dostat výš. A tak je to i v církvi. Bůh tě povolá výš, Bůh tě povolá tě výš. Dá ti panství nad více, protože vidíš, že jsi dobrý učedník. Že jsi spravedlivý učedník. A že Boží slovo je prioritou tvého života. A cíl je Ježíš. A je to v tobě. Ten potenciál v tvůj. To je velmi důležité. A o tom bychom měli vážně přemýšlet. Je poslední doba. Čekáme, aby si nás Bůh používal, ale je to něco, nějaké zapření. Matouš 10, verš 37. Tak, přečtu. Poslouchej. Kdo má rád, a teď jdeme opravdu, dá se říct, do větších, nebo do hlubších věcí. Kdo má rád otce nebo matku víc než mě, není mě hoden. No, to jsou přísný slova. Čím víc miluješ Krista, tím víc miluješ děti. Protože to z tebe plyne. Čím víc jsi s Ježíšem, tím víc miluješ děti. Tím víc jsi s dětma. Rozumíš? Protože to je v tobě skrze Ježíše Krista. Takže čím víc miluješ Krista, tak tím víc ta láska proudí k tvé rodině, k tvé manželce, k tvým dětem a k těm, kteří jsou okolí. Římanům 5.5 tam je napsáno, Boží láska rozlitá je v srdcích vašich skrze Ducha Svatého. Je v nás rozlitá. Tak to jsem chtěl definovat, abyste viděli, že Pán Ježíš tady opravdu mluví, že když milujeme, a to je to, když manželka řekne, no manžel, nechci, abych chodil v neděli do shromáždění. Miluješ víc otce než manžela než mě. To znamená, nejsi mě hodná, manželko. Rozumíte mi? Oni to jsou přísné věci, ale jsou to jasné věci. Jsou to jasné. To neříkáme my. Písmo to říká. A Ježíš říká, tebe jsem povolal. Ty pojď za mnou. Nestarej se. Ty sám za sebe. Ty sama za sebe. Tebe jsem povolal, tebe jsem povolal, tebe jsem povolal. Ty mě následuj. A pojď za mnou. A to jsou přísné věci, ale důležité věci, aby jsme o tom věděli a uvědomili si. A nevím přesně, kde to je, já teda mám Lukáš 14.3, ale to jsem asi, a tam je napsáno, kdo se neodřekne všech věcí, nemůže být mým učedníkem. Ano, kdo se neodřekne všech věcí, kterými vládne, dokonce tam je napsáno v kraličtině, nemůže být mým učedníkem. Nemůže, říká Pán Ježíš. Musíme v tomhletom zavřít a vzít ten kříž a jít za Ježíšem a říct, Pane, to je samý zesměšňování, samý plivání na mě, samý mlácení, já už nemůžu. Pán Ježíš řekl, všechno můžeš ve mně, protože ten, který je v tobě, je silnější než ten, který je ve světě. Janova 4. kapitola, verš 4. Všichni řekli, amen.